Tak to určitě ne, tak všichni víme, o co jde, že se hraje o medaily a nikdo nechce skončit čtvrtý, ale já bych neřešil to, co bylo, spíš je za náma první třetina a z našeho pohledu prohráváme o gól, ale jako musím říct, že jsme nehráli dobře, že většina hry se odehrává u nás pásmu. Boli to gólové hody, očekávali jste, že to bude takéto otvorené? Tak já si myslím, před utkáním každý říká, jakoby, že nepadne moc gólu, že to bude opatrný, ale trošku se to otevřelo dneska, trošku můžu říct, že to je hokej nahoru dolů, ale tak pro nás je to špatný, my s Rusama nemůžeme hrát nahoru dolů, útočit a pak nesíháme se dostat do obrany zase. Veľa šťastie do ďalších gól tretí, ďakujem.